Boris Rudý, Karim Krychlič. Řada netradičních pseudonymů patří výrazným Čechům, kteří se všichni naráz ocitli na jediném místě, a to nejen ve fotografické knize, ale také v muzeu Montanelli. Se jedná prostě o osobnosti, které jsou, čím překračují meze běžnosti, nechci říkat normality. Tito lidé patří k těm, které si jako svoje objekty pro fotografování vybral Martin Voč. V jeho knize Jedineční jsou zvěčnění ve svém přirozeném prostředí, ve svých domovech, na ulici. Originální fotografická publikace má za sebou, stejně jako oni, zajímavý příběh. Vznikla totiž náhodou. Uvažuji křest za zahájení. V Ústí nad Labem v jednom parku, který byl přilehlý u naší školy, u naší fakulty, jsem potkal Borise s nějakou holkou a oslovil jsem ho, jestli bych se mohl udělat takový snapshot, takovou jako jednoduchou fotku. No a asi o měsíc později mě napadlo, že bych mohl udělat takový komplexní portrét Borise. Neměl jsem vůbec v plánu z toho dělat něco rozsáhlého, to se vyvinulo až posléze. Každá fotografie v knize vyniká jedinečným charakterem, stejně jako jejich jednotliví protagonisté. Většinou jsou totiž z okraje společnosti, míst, kterým se většina z nás raději vyhne, tedy kromě autora Jedinečných, který je naopak vyhledával. Ty fotky jsem vlastně dělal způsobem, kdy jsem toho člověka poznal nějakým způsobem do hloubky a pak na základě té mojí zkušenosti a toho jeho života, té dané osobnosti, tak jsem formoval ty záběry. Každá ta práce na té jednotlivé fotce byla svým způsobem takové jako dobrodružství. Co bylo tak jako nejemotivnější, tak to byly fotografie o Ludvíkovi. Že to bylo opravdu neuvěřitelné v tom, že ten člověk žil v ruině, uprostřed ničeho, uprostřed polí, které byly obehnány jako lesy. A teď tam v tom žil prostě člověk, který pálí všechno, co jako najde a v tom popelu, s tím popelem vlastně doslova žije. Snímky v knize vyvolávají řadu diskuzí a samozřejmě i dotazů na 3 hlavní protagonisty, Karima Krychliče a Borise Rudého, kteří se na chvíli a nečekaně stali modely. Každá fotografie má zachycovat nejen prostředí, ve kterém žijí, ale i jejich momentální náladu a způsob života. No a jak se staví k souboru fotografií jeden z nich, Karim? Spíš jsem si říkal, jestli se tam vůbec hodím, protože když jsem viděl některý ty další lidi, tak jsem si říkal, nevím, jestli jsem zrovna ten, který tam má být. Ale teď, když vidím ten výsledek, tak v podstatě zapadl jsem tam, kam jsem měl zapadnout. A myslím, že Martin je typ člověka, který obohacuje a zároveň se nechává obohacovat.